Já vás zdravím u tohoto videa z Stranded Deep. A vůbec jsem neviděl žádný tyto videa ani hru. Jsem vůbec nikdy nehrál. Teď se mi to právě stálo. A prostě můžeme jít na to. Jenom počkejte, tady jsem. Tak. Takže můžeme jít na to. Takže, ještě jsem to ani neskoušel. Teď budu asi hodně koukat. Ale vím, že tohle ta hra jde dobrá. Pokud tam máte takovou nějakou červenou pistol, nebo co to je, tam bude letadlo. Ale vím, co je účelem této hry. Ale bude to vám trvat až tak 3 hodiny. Až tam... No, prostě. Jdeme na to. No, já to když tak štlumím. A to štlumím. Kam máme jít? Kde jsme? Nevím. A co? Není orange. Co mám? Marci? Až jo. Co? Jako vážně? Tak jo. Tak čau. A směl jsem to jít do skleničko. To je realistické. Jdeme zpátky. Jestli to jde. Jo, jde to. To bude trošku kratší video. Pojďte. A co teď jako? To už není turkulence! Mama! Omlouvám se, co řekli jste? Vy si mě možná ani neslyšíte, pomoct! Můj počítač! A co tady jako budu dělat? Tohle je tak narazilo si nás. Konec to dělám. A co tady? Klára. Co? Já nemůžu ovládat. Wow. Jej. A najednou tady máme pádlo. To je náhodička. Co mám dělat? Jenom pro něco se odskočím. Kde tady ta bedna? Jak se otevírá? Je! Máme další první věc. Propichou to. Zdrava! Mama! Tě beru s sebou. Podíváme se na ní. Aha. Takže to vás větro. Mama, ještě. To pravý netvoří. Skočíme ještě tam. Skvělý, mám zde další bednu, takže to výraz takhle. Je flipper. Proč nemám se na to dělat automaticky? Já nevím. No tak, vylez! Vyzkoušíme to.
to, vykraftíme si nějakou věc, to ukončíme. Takže, co tady máme dělat? Je to tak. Aha. Kajuka. Já jsem to uhád, stejnka. A zkusíme to tím nožem, jak máme. Jde to, co s tím? Je. Lašení. Na. To je taky? Odsaď? Nábory! Takže budeme jako smusa. Tady mačkou černý tlačítka. Hop. F. Je! Aha! To jo. A co tady? Já se bojím. Musím to mít tady, Co tady jako mám dělat? To je hezký, že mi teď děláte tyto věci. Já nevím, co to mám vůbec dělat. Hej. To je něco za slek, že se tady dají dělat, to se tady musí z kamena, ne? Ale prohledáme. Nebo víte co, já dám zatím 3. Tak, jsem konečně zpět a mám mít kámen. Chápete to? To jsem koukal na video, že jsem tady zakrafil. Čeho? Flashing, myslím. Hop. Tyhle. Tady myslím, že už vyšli za stromy. Tohle video bude spíš takový informační. Tak já bych se s váma mohl učit. A nazdar.